Dobrý den všem. Jako člen Komise pro expedice Neuron bych vás všechny chtěl vyzvat, abyste zvážili podání svých projektů expedičních. Termín je do konce ledna. Podporujeme nebo chceme podporovat všechny expedice, které nějakým způsobem obohatí naše současné poznání bez ohledu na jejich konkrétní zaměření. Takže pokud máte nápad, neváhejte, sepište to a pošlete na Neuron. Všichni se budeme těšit